Spojit velikonoční tématiku s folklorem napadlo organizátory výstavy, která se tradičně odehrávala na rybničním zámečku. Letošní ročník byl jubilejní 10. a nesl název Jako kvítek modřence. Jarní expozici společně organizuje Mendelova univerzita v Brně, zahradnická fakulta a obec Lednice. Myšlenka vznikla vlastně v rámci univerzity na rektorátu Mendelovy univerzity v Brně a my jakožto součást zahradnická fakulta jsme byli osloveni, abychom s našimi studenty, kteří aranžují, vytvářejí, pracují s květinami tedy, tak aby ukázali svoji práci. Vystavuje tady několik spolků z různých měst. Jednak bych chtěl říci, že paní Urbanová tady z Valtic vlastně je taková velmi šarmantní dáma a také velmi aktivní dáma. Vlastně všechny spolky nějakým způsobem oslovila, skontaktovala a přivedla je sem. Máme tady spolky z Týnce, máme tady spolky z Valtic, spolek z Břeclavy, každý ten spolek se zabývá něčím jiným. Každý ročník je jiný, máme úplně jiné téma. Ukazovali jsme tady vánoční dekorace v různých stylech. Každé jaro je jiné trošičku, letos je to jako kvítek modřence, loni to bylo jaro na talíři, takže jsme se snažili jako po každé vymyslet něco nového. A proč jste si vybrali právě prostředí rybničního zámečku? Tak jednak je to nádherný historický prostor, ve kterém se aranžuje úplně samo. Jednak ho máme kousíček za humny, jak se říká, takže jsme schopni udělat tak ty květinové dekorace v našich učebnách a potom je sem převést. Mendelova univerzita užívá rybniční zámeček od roku 1923 a po celou dobu tu provozovala různé aktivity. Byla tady výzkumná stanice nebo také ornitologická expozice. Asi před 15 lety začala rekonstrukce toho zámečku, nejprve tedy zvnějšku a před těmi 11 lety uvnitř a od roku 2008 se zde pořádají pravidelně dvakrát do roka výstavy, jednak vánoční a jednak velikonoční. Krom toho samozřejmě jsou tady pořádány různé akce, jak univerzitní, tak i soukromé akce, jsou tady svatby a různé společenské události a podobně. Název letošního ročníku jarní výstavy inspirovala technika modrotisku, která byla jedním z jejich hlavních témat. Můj sen bylo se naučit malovat ornamenty a až jsem odchovala malé děti, tak jsem hledala paní učitelku, kdo by mě to naučil, protože jsem měla touhu to znát a umět, když žiju v tomto kraji. A dlouho jsem pátrala, chodila po kapličkách a po různých sklepech a obdivovala jsem ty nádherné rukopisy. No a nejvíce mě líbil lanžhotský rukopis, který jsem dřív ještě nevěděla, komu patří. A pak nás pan ředitel z městské knihovny Břeclav seznámil se svojí rodačkou Mařenkou Švírkovou a tím vlastně začala před 5 lety naše spolupráce a my jsme v podstatě ve snu, protože my jsme se vrátili před 2 dnama z Ameriky a my jsme naše umění učili až v Americe, takže nejde říct, co je větší sen nebo co jsme tím chtěli, my jsme ani netušili, jak daleko nás ta touha, která nás spojuje výtvarné umění, zavede. Je to velice pěkné, že to teda paní Dáša začala, protože to je starodávná věc, a že se to teda obnovuje a že to bude pokračovat snad pro příští generace dál. Kromě folklorních děl jste tu také mohli zhlédnout obrazy Jiřiny Kulíškové, které tvoří pomocí akrylových barev. Všechno jsou to náměty, spíše takový duchovní, mystický, k zamyšlení a k přemýšlení. Jsou to většinou obrazy, které jsou barevné, modrou barvou a jsou tyrkysové, protože si myslím, že tyhle barvy jsou barvou moře, vesmíru, tyrkysová je navíc barvou tajemná. O vystavované velikonoční dekorace se postarali dámy ze spolků Veselé dozrávání a Baby z Jamy. Tady kolegyně mě učila drátkování a mě to teda strašně chytlo. Tady tohleto drátkování mě docela chytlo a mě to baví. Můžu tam prostě, fantazie moje má křídla, každý ten kousek je jinačí. Já jsem ráda teda, že se to líbí, že i druhý začali dělat. K výtvarné folklorní akademii Dáši Benešové jsme se připojili. Babi z Jamy si říkáme, jsme z Týnce, protože Týnec leží v Jamě. No a věnujeme se i kraslicím. Dneska tu vystavujeme voskový relief a vystavujeme madejrové kraslice. Považuje se to za novou metodu ve zdobení vajec, ale už dávno se zdobilo ševcovským voskem. My jsme to měli nachystané, no to necháme dole.